Dobrý den, tak já bych vám teď rád ukázal termokameru DJI Zenmus H20T na dronu DJI Metris 300 RTK. To znamená, máme tady pokročilou termokameru, která je takzvaným multisnímačem. Do těla jakoby jednoho toho multisnímače nebo té kamery jsou integrovaný 4 podsnímače. Jo? To znamená, ta největší vlevo dole je zoomovací kamera, nějaký 20 megapixelů a zhruba 23 násobný optický zoom, který jde ale prodloužit digitálně až na 200 násobek a stále je to použitelné. Nahoře uprostřed je pak širokouhlá kamera pro nějaké fotogrametrické mise, to znamená pro mapování, modelování anebo případně pouze pro orientaci v tom letu pro toho operátora té kamery. Vpravo od té širokouhlé kamery je pak takové jako zrcátko, pod kterým je schovaný laser rangefinder, to znamená laserový dálkoměr, což předurčuje tu kameru kromě těch průmyslových použití a inspekcí také k nějakým vyhledávacím misím typu search and rescue. A pod tím zrcátkem je pak termokamera s rozlišením 640 na 512 pixelů, samozřejmě má radiometrické fotky, respektive termogramy. A takhle, jak to vidíte na té třístovce, na tom dronu, tak to dokáže vydržet nějakých 45 minut ve vzduchu. To znamená 3/4 hodiny s termokamerou, s dosahem toho ovládání někde okolo 8 km. Jo, to znamená, teď bychom se podívali na to uživatelské prostředí, to znamená, jak se kamera ovládá, jak se nastavuje, co s ní všechno lze provádět a podíváme se na to samozřejmě v letu. Tak, to znamená, dron máme v vzduchu a aktuálně teda tam máme náhled z FPV kamery pro pilota a já si teď už jednoduše můžu přepnout tady na tu naši multikameru, respektive termokameru. To menu je víceméně velmi jednoduchý. V podstatě jde o to, že máme možnost 3 náhledů, a to jak té zoomovací kamery, tak širokouhlé kamery plus samozřejmě termokamery. Aktuálně se teda nacházíme v té širokouhlé kameře, to znamená nějakých jako 12 megapixelů a široký úhel záběru pro nějaké ty mapovací mise anebo pro přehled toho pilota nebo operátora v tom letu. S tím, že tady uprostřed vidíme takový zelený obdélníček, kde my už máme předzoomováno s tou opticky zoomovatelnou kamerou a ve chvíli, kdy já si to přepnu, tak už uvidím obraz tady z tohohle obdélníčku, z toho předzoomovaného obrazu. Jo? To znamená, že já se velmi rychle při té práci můžu orientovat a přepínat si na tu širokouhlou kameru, kde přesně vidím, na jaký objekt se dívám, kde s tím dronem aktuálně jsem, v jaké vzdálenosti jsou nějaké překážky, objekty a podobně. Ale zároveň já už si můžu takhle jakoby upravit dopředu tu zazumovanou oblast. A ve chvíli, kdy si přepnu na tu zoomovací kameru, tak už tam mám ten desetinásobný zoom. No, to znamená, tady si s tím kousek takhle pohnu. A už teda mám zazoomováno. Nemusím do toho nějak jako dál zasahovat. A zase, když to chci přepnout na tu širokou hlavu kameru, tak se vrátím. A je to pro mě jako rychlejší a přehlednější pro tu práci. Samozřejmě je teda k dispozici ta termokamera, to znamená, můžu si do ní takhle přepnout. I v ní je podporovaný zoom, ale pouze digitální, to znamená, já si tady tím tlačítkem můžu takhle zazoomovat až do 8-násobného digitálního zoomu. I v tom zoomu je, v tom maximálním zoomu je ten obraz z té termokamery, řekl bych, použitelný. A jako rozhodně to tam není jen tak jako funkce navíc. To znamená, to je ukázka těch
přepínání těch kamer. U té termokamery je teda možnost zobrazit si tu teplotní stupnici, která je tady po té levé straně toho displeje, a zároveň tam jsou dvě měřící funkce, které já můžu použít za toho letu. Za prvé si můžu změřit teplotu v určeném bodě pomocí dotyku na obrazovku, to znamená kamkoliv, kde potřebuji měřit, tak se dotknu a začne se mi zobrazovat, respektive vypočítávat teplota toho daného bodu, anebo si můžu takhle zvolit oblast pro měření, ve které se zase začne zobrazovat maximální teplota, minimální teplota a začne se počítat průměr. To všechno se začne zobrazovat tady v tom obdélníčku, plus je teda tady možnost nastavit si alarmovou teplotu a buď samozřejmě zapnout nebo vypnout ten alarm. To znamená, tady máme teplotu 37,5, aktuálně ten alarm vypnutý, nepřekračujeme ji. Jo? To znamená, ta oblast se dá takhle jako zmenšovat a zvětšovat podle potřeby a zároveň jde takhle zvětšit přes jako většinovou část úhlu záběru té termokamery, takže v podstatě můžete měřit v celém tom záběru velmi jednoduše. To by byla termokamera, pak když se teda budu věnovat tady tomu rozhraní vlevo nahoře, tak tlačítko tady slouží k tomu, aby se ta termokamera, respektive celkově ta kamera, vrátila v ose toho gimbalu na původní pozici. To znamená, my to teď máme někam sklopené, kousek máme ten gimbal natočený doprava a po zmáčnutí toho tlačítka se nám to vrátí do té výchozí pozice. Slouží to zase k tomu, když s tím dronem lítáme někde v průmyslovém prostředí, tak aby jsme věděli, kde je čumák toho dronu, to znamená zase pro lepší a bezpečnější orientaci. Tady je pak teda tlačítko, kterým se zapíná maják na tom dronu, to je známý a jednoduchý a zůstalo to stejný jako u předchozích DJI dronů. Novinkou je ale pinpoint, to znamená, že já si můžu uložit nějaký bod zájmu. A to velmi jednoduše, takže si pouze zmáčknu tady to tlačítko a dron si uloží pozici středu té kamery. A ve chvíli, kdy já si poodletím kousek, nebo mě zajímá nějaký jiný objekt, nebo řeším nějaký jiný problém, tak samozřejmě z tohohle záběru jakoby uhnu, z tohohle pinpointu, ale ve chvíli, kdy se k němu chci vrátit, tak to můžeme tady předvíst, zajímá mě prostě tady nějaká jiná oblast, ale teď bych se chtěl vrátit k tomu původnímu pinpointu, to znamená k tomu bodu zájmu, tak si tady zmáčknu jenom tady to tlačítko a dron se mě zase, respektive ta kamera se mě zase nasměruje na ten původní bod. Jo? To znamená, to je pinpoint a pak je tady možnost toho laser rangefinderu, já si ho teda tady zapnu a tady vpravo dole už vidím vzdálenost tomu danému bodu. Ten se samozřejmě počítá od prostředku té kamery, to znamená, to je jakoby ten senzor pro použití v tom search and rescue, to znamená vyhledávání lidí, osob, zvířat a podobně. Jo, to znamená, jak průmyslová inspekce, tak nějaké to search and rescue pro bezpečnostní složky, hasiče, policii a podobně. Takže to by byla ta levá horní část toho menu. To znamená, tady tu levou horní část menu máme probranou, teď bych se rád věnoval té pravé části, ve které je teda možnost si měnit barevnou paletu dle potřeby, to znamená, je tady na výběr z těch standardních palet, můžeme pro příklad Rainbow použít. A zároveň je tady možnost si nastavit teplotní rozmezí, to znamená interval teplot, mezi kterými se bude probíhat to měření. A modifikovat to podle toho měřeného objektu,
Nám se může stát, že budeme měřit poměrně malý objekt, třeba na vedení vysokého napětí. Tam je potřeba si tu teplotu správně upravit tak, abychom opravdu našli nějaký přechodový odpor, který má 3x3 cm a ta automatika by správně neupravila to rozmezí těch teplot. To znamená, pro nějaké specifické aplikace já si tady můžu prostě nastavit to rozmezí, jak budu potřebovat. To znamená, vrátíme to zpátky. I možnost zvolit si režim split, to znamená zobrazení jak termokamery, tak zoom kamery v jednu chvíli. Což je zase lepší pro orientaci toho měřeného objektu. U té termokamery nemusí být úplně dobře zřejmé, o jaký objekt jde, nebo pokud je tam množství stejných objektů a jeden z nich se přehřívá, tak se nám to lépe určí tady pomocí toho split režimu, kdy my si perfektně určíme, teda můžeme si to hezky odpočítat z té viditelné kamery a prostě je to více zřetelné, lépe se podle toho pracuje. To znamená, to je split režim, pak je tady menu, ve kterém může standardní nastavení, to znamená jak fotek, tak videa. A pak je tady možnost ještě ukládat do fotek časové razítko. Můžeme si ho modifikovat. Pokud máme víc dronů, tak tady můžeme uložit sériové číslo, datum a čas. Ale důležitá informace je, že se tady dá uložit i lokalita a výška toho pořízení pro zase předání toho protokolu nebo těch fotek těch vadných objektů dále. Jo, to znamená, pokud to předám někomu dál, tak on tam uvidí tu GPS pozici. Pak je tady možnost nastavit si region of interest, potlačit vliv oblohy, je tady možnost nastavení ziskovosti té kamery a jak už jsem říkal, tak toho teplotního alarmu, to znamená ve chvíli, když to zapnu, tak tady máme těch 37,5 stupně a termokamera už teda vyhledává maximální teplotu a při něm překročení mě upozorní. To znamená temperature alert. V rámci té termokamery je to asi takhle všechno. Důležitá informace ještě je, že když si pořídíte fotku v tom split režimu a podíváte se do galerie, tak se uloží 4 fotky. Jedna z termokamery, druhá ze zoomovací kamery, třetí ze širokouhlé kamery a čtvrtá je tady v tom split režimu. Pokud já si ten split režim vypnu a pořídím fotku, tak se mi zase pořídí pouze 3 snímky. Širokouhlá kamera, zoomovací kamera a termo. Takže výhoda toho split režimu je, že navíc jakoby ještě pořídí ten ilustrativní snímek v podstatě z obrazovky toho ovladače termo vedle toho RGB snímku.